A já bych teda předala slovo našemu dalšímu hostovi, což je Daniel Vondrouš. Daniel je ředitelem Zeleného kruhu, tedy Asociace ekologických organizací České republiky. Tak Dane, prosím, zapni si mikrofon a můžeš přednášet. Hezký večer. Jsem rád, že jsem vás všechny viděl. Já se pokusím říct něco o tom, co dělá Asociace ekologických organizací Zelený kruh. Asociace vznikla už v roce 1989, hned po revoluci. Tvoří 87 českých ekologických organizací. Já jsem v tuhle chvíli ředitelem kanceláře Zeleného kruhu. Úkolem kanceláře je snažit se poskytovat služby, především informační, členským organizacím a snažit se koordinovat jejich společné postoje. Máme společný etický kodex, který všichni musí dodržovat. Při jeho porušení Rada Zeleného kruhu příslušnou organizaci vyloučí, což se nám zatím ještě nestalo. Pro práci kanceláře platí strategický plán, který schválily členské organizace. Menší část řádných členů dějstvitelných platí členské příspěvky, ostatní ne. Řádní členové proto dostávají například speciální monitoring o ekologické legislativě, kdy každý týden sledujeme, jaké zákony se schvalují ve vládě nebo v parlamentu nebo ve výborech parlamentu. Všichni členové, všech 87, pak volí své zástupce do poradních orgánů ministerstev a vlády. To je dobrovolná neplacená funkce, většinou nemá velký vliv na rozhodování, ale umožňuje nám získat informace o tom, co se na vládě připravuje. Snažíme se také formulovat některé společné pozice, které pak ti řádní členové schvalují. Pokud je to nutné, vytváříme pracovní skupiny, tvořené vždy z několika expertů z členských organizací, kam případně přizveme i experty odjinud. A Zelený kruh je členem také mezinárodních organizací, jako je EIB nebo ECOS. Mezinárodní práci se však příliš nevěnujeme. Je to zase spíš výměna informací. Naše pracovní skupiny tradičně, které fungují nejdéle, jsou dvě. Jedna se zabývá účastí veřejnosti na rozhodování. Tu jsme rozšířili i o další experty a zabývá se v tuhle chvíli aktuálně stavebním zákonem. Právě v tomto zákoně jsme totiž před 2 roky přišli o možnost připomínkovat většinu staveb na území České republiky, což jsme předtím měli možnost. Pracovní skupina jedna se zabývá také ochranou ovzduší a koordinuje v ní několik organizací členských svůj postup v téhle oblasti. Zelený kruh má zástupce také ve státní uhelné komisi. Ta byla vytvořena proto, aby rozhodla o odstavení českých uhelných elektráren. Jsme členy i v několika menších orgánech poradních, které přímo nesouvisí s životním prostředím, jako je například Rada pro Českou televizi, Divácká rada České televize, přesně. A velmi důležité je, že v posledních několika letech jsme začali více spolupracovat se sítěmi nevládních organizací z jiných oblastí, například z oblasti lidských práv, zahraniční rozvojové spolupráce, protikorupčních organizací, organizací na ochranu ženských práv a podobně. Společně koordinujeme pozice a vyjednáváme o dodržování občanských práv, o legislativních podmínkách pro fungování neziskového sektoru nebo třeba o zachování svobodného objektivního zpravodajství v českém rozhlase a v české televizi.
Naše nejdelší aktivita, kterou dělá kancelář Zeleného kruhu, nebo koordinuje kancelář Zeleného kruhu, se týká právě účasti veřejnosti na rozhodování a přivedla nás ke kampani, která se věnuje stavebnímu zákonu a která je v tuhle chvíli naším největším projektem. Snažíme se věnovat také legislativě, která je aktuální, což je v tuhle chvíli třeba odpadová legislativa, která se mění, a nebo nově se rozvíjející klimatické hnutí a jeho koordinace. Zdůrazňuju, že hlavní aktivita v ochraně životního prostředí není vůbec záležitostí naší malé kanceláře, ale dělají jednotlivé členské organizace sami o sobě. To, o co se snažíme, je, aby se při své práci koordinovali, aby spolupracovali. Vlastník zmiňoval, že jaký je rozpočet Arniky a že v ní pracuje 20 zaměstnanců. V kanceláři Zeleného kruhu jsme 3. Ani jeden z nás nemá celý úvazek. Náš rozpočet je zhruba 76 tisíc euro. Z toho 10% jsou příspěvky členských organizací. V spolupráci s ostatními nevládními sítěmi jsme zintenzivnili hlavně proto, že se v posledních letech objevilo více politických útoků na neziskový sektor. Proto vždycky při takových příležitostech zdůrazňuji, že fungování demokracie a zajištěná občanská práva jsou podmínkou k ochraně životního prostředí. Jedno bez druhého není možné. Velmi důležitou roli v nastavování pravidel u nás hraje členství v Evropské unii. Drtivá většina nové legislativy v ekologické oblasti je u nás přijímána až poté, co ji schválí Evropská unie na evropské úrovni. Stejně tak je důležité, aby prostředí, ve kterém pracujeme, bylo svobodné a aby v něm fungovala svobodná a objektivní média. Právě na ně je v tuhle chvíli veden nejsilnější politický útok ze strany národoveckých sdružení, komunistů a části extrémní konzervativní pravice. Důležité je také, aby fungovaly instituce, které mají ochranu životního prostředí zajišťovat. V naší historii se došlo k výrazné změně negativní v ochraně životního prostředí. Ve chvíli, kdy 3 roky na ministerstvu životního prostředí se střídali špatní ministři. A velmi zásadní je občanská angažovanost, pro kterou je důležitá důvěra lidí v to, že mohou něco změnit, a také důvěra lidí neziskové organizace. Ta je pořád poměrně vysoká v případě ekologických organizací. Lidé nejvíc věří starostům a místním zastupitelům na místní úrovni a také ekologickým organizacím, a to víc než třeba vládě. Protože se snažíme vytvářet dobré prostředí a kontakty pro práci ekologických organizací, věnujeme se také vyjednávání s Ministerstvem životního prostředí, vyhledávání politiků v parlamentu, kteří by podporovali návrhy ekologických organizací. A o tohle se snažíme vždycky před volbami, abychom ty kontakty vytvořili včas. Zároveň se snažíme hodnotit, jak se politici věnovali životnímu prostředí v daném volebním období, co dělala vláda, co dělali ostatní strany. A před volbami pořádáme společně s členskými organizacemi besedy, nebo alespoň vždycky 1 nebo 2, kde se hodnotí právě
ty návrhy, které se podařilo nebo nepodařilo prosadit a jaké další by, s jakými dalšími by po volbách měly politické strany přijít. Jedno z těch našich hodnocení je webová stránka, kde máme zaznamenána všechna hlasování o životním prostředí parlamentu a kde se dá vyhledávat, jak který poslanec hlasoval, jak hlasovaly politické kluby v různých volebních obdobích nebo celkově a mohou se srovnávat mezi sebou. Pro politiky je důležité jednak, aby cítili, že jsou nějakým způsobem kontrolováni a že je jejich hlasování a rozhodování sledováno. K tomu slouží ta hodnocení, besedy, kritika. Ale s politiky je možné také spolupracovat, protože potřebují informace, potřebují konkrétní návrhy a zdůvodnění k ním a docela dobře takové informace přijímají. S politiky je možné spolupracovat tak, že dostanou od ekologických organizací dobře zpracované informace a návrhy. To mohou být návrhy programových bodů před volbami, anebo třeba konkrétní pozměňovací návrhy při projednávání nějakého zákona. Takhle se vytváří a dlouhodobě udržuje vztah s částí politiků, kteří pak důvěřují dalším návrhům, že budou podobně kvalitní. Je ale náročné udržet kvalitu těch předkládaných návrhů a srozumitelnost a přesnou chvíli, kdy se mají předkládat. Tady ještě řeknu, že ta situace, jak o ní mluvil Vlastík, opravdu se výrazně nemění a spíš se zhoršuje. Tedy situace vztahu mezi politiky a neziskovým sektorem. Ale ještě významnější trend je rozdělení toho vztahu. Rozděluje se celá společnost a rozděluje se politická scéna více, než byla dřív rozdělena. Pořád tedy máme spojence, ale odpůrci jsou důraznějšími odpůrci. Každopádně můžeme dále spolupracovat, svobodně fungovat a návrhy, které mají omezit neziskový sektor, tak jsou pořád stále ještě v parlamentu zamítány. Ale objevují se. Každý rok při schvalování rozpočtu se objevují návrhy na snížení grantů, do kterých se mohou hlásit neziskové organizace, na zrušení celých oblastí, kterým se věnuje stát a jsou pokládány za oblasti, které zajímají organizace a tak různé návrhy, které se třeba týkají daňových zvýhodnění neziskového sektoru. Tak to je asi všechno, co jsem chtěl říct a těším se na vaše otázky. Tak já děkuji Danovi za přednášku a máme tady několik otázek, které přišly v chatu. Tak úplně první z nich je otázka, zda v České republice existují problémy s přístupem veřejnosti k informacím o životním prostředí. A taky zda jsou nějaké problémy s účastí veřejnosti na rozhodování o otázkách ovlivňujících životní prostředí. Tak to je jedna otázka, na kterou určitě, Dané, můžeš odpovídat, jak ty, tak Vlastík. Je důležité říct, že přístup k informacím státu sleduje větší část společnosti, nejenom ekologické organizace. Je na ní velká část společnosti citlivá a proto se tady daří udržet přístup k informacím docela dobrý. U účasti veřejnosti na rozhodování je to trochu jiné. Část politiků i úředníků se naučila používat účast veřejnosti na rozhodování jako výmluvu. Pokud se jim nedaří nějaký stavební projekt připravit nebo ho doprovází špatná práce, chyby, snaží se to svést právě na účast veřejnosti. Přestože k tomu nemají žádné věcné zdůvodnění, podařilo se jim uspět a účast veřejnosti byla omezena před 2 lety. Tak další z těch otázek, co tam proběhly, tak je, jaké environmentální problémy jsou v České republice nejnaléhavější.
Pro Českou republiku platí evropské směrnice a cíle tam nastavené. Z těchto cílů neplníme například limity pro množství prachu v ovzduší. Příliš mnoho odpadu ukládáme na skládky a máme nízkou recyklaci. Pokud jde obecně o trendy ve stavu životního prostředí, tak u nás podobně jako ve většině západní Evropy klesá biodiverzita. A zase podobně jako v západní Evropě řešíme snižování emisí skleníkových plynů. Česká republika má jedny z nejvyšších emisí skleníkových plynů na jednoho obyvatele vůbec. Ale můžeme to změnit tím, že odstavíme uhelné elektrárny, o což se snažíme. Dobře, tak teď tady máme otázku, která jsou vlastně tři podotázky, tak já začnu teda tou první. Tam se ptají, jaké jsou cíle na 1, 5 a 10 let, pokud teda vůbec nějaké takovéhle cíle existují. Neexistují. Velké členské organizace, jako je Greenpeace nebo Hnutí Duha, mají své strategické cíle. Většinou jsou někde do 5 let. Zelený kruh má si svůj strategický plán, dělá zhruba taky na takovou tu dobu, ale naše cíle jsou v oblasti servisu a pomoci nevládním organizacím, takže nemáme nějaké věcné velké cíle. Je ale určitě pravda, že pokud někdo dělá velkou veřejnou kampaň pro nějaký cíl, jako je například ochrana klimatu, musí plánovat právě na dobu 5, 8, 10 let. Členské ekologické organizace, které pracují na ochraně klimatu, proto mají své scénáře energetické výroby a spotřeby České republiky a s těmi formulují své cíle. To je asi nejdelší perspektiva plánovací, pokud vím, a je to zhruba na 10 let dopředu. Dobře, tak děkuji, Dané. Další otázka, kterou tu máme, tak zní, zda koronavirus nějak ovlivnil aktivity organizace, případně nějaké pracovní procesy? Ani ne. My jsme přenesli naše schůzky a práci do online prostoru a to je zhruba všechno. Donoři projektů tyhle přesuny akceptovali, takže to nemá ani dopady na fungování organizací většinou. Problém největší mají jenom ekovýchovné organizace, které provozují ekologická centra a pobyty pro učitele a žáky. Tam je ale dopad docela velký. Tak teď tu mám dvě otázky, které se týkají zapojení mládeže, tak já si teda dovolím trošku spojit. Tatiana se ptá, jestli je teda práce v nevládní organizaci atraktivní pro mladé lidi, nebo se spíše snaží do nějakých jiných sektorů, například do státního nebo do komerčního. A zároveň je to teda otázka, jestli existuje nějaká strategie pro zapojení mládeže do práce organizace. Myslím, že strategie moc není. Teda, ano, umím si představit to, že například některé organizace hledají nebo najímají dobrovolníky a stážisty a tak si získávají spolupracovníky, kteří pak jsou s nimi třeba dále. Pokud jde o dobrovolnou práci, tak je pro mladé lidi spousta možností, co dělat a dobrovolníků není tolik. A pokud jde o kariérní práci, tak mladí lidé se vzděláním většinou zkouší státní správu a nebo rovnou privátní sektor. Pořád ale existuje skupina lidí, kteří upřednostňují a smysl své práce a nevadí jim nižší mzda a to znamená, že pořád ještě je dost zaměstnanců, kteří v ekologických organizacích pracují. Tak děkuji, Dané. Mám tady poslední teda otázku od Ily a případné další otázky zase poprosím, abyste napsali do chatu a dostaneme se k nim
případně později. Mám tady na tebe poslední otázku, která se teda týká přístupu k informacím. Ilja píše, že Česká republika je zemí se dvěma zákony o přístupu k informacím. Jeden obecný a jeden, který se týká přímo životního prostředí. A zároveň se teda ptá, co je z tvého pohledu lepší, jestli si myslíš, že je teda vhodnější mít pouze jeden zákon nebo dva. V jednom z těch zákonů jsme měli lepší podmínky, informace jsme dostávali rychleji, o polovinu rychleji. Ale stát se rozhodl tyhle dva zákony sloučit a nechat tu delší lhůtu. No a pokud vím, že se tohle nám nepodaří zvrátit, přestože bychom chtěli tu kratší a už je to na cestě ke schválení. Ale máme tam ještě větší problém a to, že vláda přišla s omezeními poskytování informací v dobách krizí. A proti tomuhle omezení se zvedl širší odpor i mezi politickými stranami, takže snad se ho podaří zastavit. Tak já děkuji Danovi za jeho prezentaci a za jeho odpovědi v diskuzi. Tak já děkuji, těším se zase někdy s vámi. Takhle.